Desítky tisíc deváťáků se chystají na přijímací zkoušky na střední školy. Ty se mají do budoucna změnit. Až 3 možné přihlášky, termíny vypíše ředitel a přibydou zápisové lístky. Proč? Co s odmítáním hodin tělocviku? A co je nového na UJAKu? Zeptám se. Hostem Impulzu je ministr školství, mládeže a tělovýchovy Marcel Chládek. Začíná kauza dne. Hezký podvečer. Dobrý večer. Pane ministře, proč se mají vůbec přijímací zkoušky na střední školy i další měnit? Tak my chceme hlavně zavést přijímací zkoušky, protože stalo se dobrým zvykem, bohužel na většině škol, že přijímací zkoušky nedělají, vezmou všechny děti, které se přihlásí, dnes se na gymnázie dostávají děti se čtyřkami z základní školy. A není to tím, že těch škol je prostě moc? Tak to je jeden z důvodů, ale druhý důvod je, že špatný systém financování, a proto my připravujeme reformu regionálního školství a její součástí je právě změna financování. Dnes, pokud to zjednoduším pro vaše posluchače, tak je to financováno za počet studentů a zcela logicky drtivá většina ředitelů nabírá velký počet studentů, aby mohli zaplatit své učitele a mohli zaplatit pomůcky a další věci do školy. My chceme ten systém změnit, nechceme platit již za počet studentů. Teď v současnosti se připravují alternativy, které nahradí tento systém a mělo by to být financováno za kvalitu a uplatnitelnost na trhu práce. A od této chvíle, jakmile bude změněný ten způsob financování, tak budou přijímací zkoušky povinné a my to dáváme již do novely školského zákona. V současné době tam dáváme 3 alternativy. Jedna alternativa je, že stát připraví přijímací zkoušky, nabídne školám zdarma a školy je buď využijí nebo ne, protože mají druhou možnost. Řada škol si dělá své vlastní přijímací zkoušky, můžou v tom pokračovat. A třetí varianta, že si tyto zkoušky nakupují od soukromých společností. Tam samozřejmě musí počítat s tím, že tyto prostředky by pak mohly využít někde jinde. Ale co bude následovat po tom zákonu, tak je prováděcí vyhláška, kde bude jasně stanoveno, jak má ta přijímací zkouška vypadat. To znamená, budou tam parametry, z jakých předmětů, že to má kopírovat rámcové vzdělávací programy základní školy, že tam mají být otázky otevřené, uzavřené, jak má být dlouhá ta přijímací zkouška. A to vše bude stanoveno tou vyhláškou. A ředitel si bude mít pouze jednu povinnost, a to konat povinně přijímací zkoušky na střední škole s maturitou, bez rozdílu, jestli to gymnázium nebo odborná škola, a bude si moct vybrat z těch 3 mnou zmiňovaných variant. Co tedy mají ty přijímací zkoušky vlastně ukázat, vypovědět o tom žákovi? Mají ho zkoušet z vědomostí, anebo ukázat to, co propaguje většinou západní školství, to, že má nějaké studijní předpoklady? My teď děláme pilotáž těch státem garantovaných přijímacích zkoušek a ty přijímací zkoušky by neměly ověřovat pouze naučené, ale umění aplikovat to, co se naučil v předmětu, například v českém jazyce nebo v matematice, a jak to umí aplikovat do praxe. To si myslím, že bude i do budoucna trend, nejenom přijímací zkoušek, ale v podstatě i maturity, protože naším cílem není, aby se nám děti něco naučili, odvykládali to a pustili to ven. Co se týká těch ostatních testů, tak samozřejmě my se posouváme do té roviny, že zatím pracujeme s tím, jak se doposud děti učili, a musíme to měnit postupně. A musíme měnit i způsob výuky a výkladu na základních školách. Takže příklad, kdy dnes Mladá fronta dnes uvádí třeba takový zkušební příklad, že v 15 hodin startuje peloton cyklistů etapu o délce 210 km, jede průměrnou rychlostí 40 km za hodinu, v 17 hodin za ním vyjede kameraman, jede 80-kilometrovou rychlostí v hodině, a kdy dožene kameraman peloton, tak to je ten příklad, který vy v budoucnu zahrnete do těch zkušení. Tak to je příklad, kde také musíte používat určitou logiku, musíte pracovat s tím naučeným, ale já bych byl raději, abychom používali příklady ne teoretické, ale přímo z praxe, aby to byly příklady, obzvláště v matematice, které se reálně dětem mohou stát a studentům, a to je ten důvod, proč také řada studentů nemá rádo matematiku, protože si myslí, že ji nikdy nebude potřebovat. Vy byste věděli, jak přistoupit tady k tomu příkladu, který jsem já se musím přiznat, že už jsem zapomněl, jakou rychlostí kdo jel už na začátku, jak jste mi to říkal.
říkala, a musím se také přiznat, když byly slovní úlohy, když já byl ještě žák nebo student, tak jsem je neměl rád. Ale jestli mohu ještě k té poznámce, kterou jsem chtěl říci, já jsem měl sobotu setkání s herci a jinými umělci a sportovci na nějakém utkání v Chebu a tam za mnou přišel Luděk Sobota a právě horoval za to, aby nebyla matematika povinná a bavili jsme se dlouze u toho předmětu a dospěli jsme do toho stádia, že v podstatě řada lidí se bojí matematiky z toho důvodu, že tam vidí ty vzorečky, že tam vidí počítání nesmyslných příkladů a že to nikdy v životě nepoužijí. Ale pokud půjdeme formou matematika jako logické uvažování a aplikace matematiky například v oboru, tak si myslím, že to je ta správná cesta. Mimochodem, toto řešíme i s děkany pedagogických fakult, jakým způsobem změnit způsob vzdělávání učitelů tohoto předmětu již na pedagogických fakultách. Mimochodem, povinná maturita z matematiky, to platí? Ano, platí to. Je to také součástí té novely, kde jsou ty povinné přijímačky, je to tedy v tom jednom balíku a je to od toho roku 2019, to znamená, aby dítě nebo student, který nastupuje do prvního ročníku, tak věděl, že bude maturovat z matematiky. V tom prvním běhu, v tom prvním kole se to bude týkat těch oborů, kde mají více jak 10 hodin matematiky. Převážně jsou to gymnázia, licea, obchodní akademie. A v druhém kole, 3 roky posléze, by měly následovat obory, které mají menší počet hodin. U těch se bude muset udělat analýza a budou dvě varianty. Buď se jim nechá ten nižší počet hodin a nebudou mít maturitu z matematiky, anebo se jim zvýší počet nad 10 a zařadí se do toho balíku, kde bude ta povinná matematika. Nepočítáme s tím, že by povinná matematika a že by se z ní maturovalo například na uměleckých oborech. Posloucháte Kauzu dne s ministrem školství Marcelem Chládkem. Téměř v polovině školních jídelen našla Česká školní inspekce nedostatky. Jak to, když vy, pane ministře, mluvíte o stravování ve školách a příbuzných tématech už delší dobu, než jste ministr? Tak je to především z toho důvodu, že tam sám nevařím, byť mi to mrzí. Umím si udělat špagety, čaj, udělám si i párky. Jak ale... to, že děti mají málo mléka, málo ovoce a málo zeleniny? No, já si myslím, že to je otázka také návyků z domova, ale my jdeme postupnými kroky. Počkejte, ale teď se bavíme o tom, že ve školních jídelnách ano, dostávají málo mléka, jste se málo zeleniny. No, ale ptala jste se také, vaše otázka byla, proč to nemají rádi. Já si myslím, že jsou to i určité návyky z domova. Řada dětí například nemá ráda zeleninu, myslí si, že zelenina není chutná. A co se týče jídelen, tak my chceme dokázat, že umíme vařit zdravě, ale i chutně. Já jsem se spojil například s panem kuchařem Sapíkem, kterého jistě znáte, a snažíme se připravit projekt, jak vařit ve školních jídelnách chutně a zdravě. Já to považuji za nejlepší alternativu. Dokonce nyní s paní ministryní Marksovou připravujeme projekt pro děti z méně majetných rodin, které si nemohou dovolit oběd, tak ten projekt je pracovně, já ho nazývám aspoň jedno teplé jídlo denně a chceme zafinancovat a přispět těm rodinám, které si toto nemohou dovolit. Podporujeme právě alternativu školních jídelen a jsme proti tomu, aby je nahrazovali automaty a bufety s nezdravými sladkostmi. To jsou ty zakázané sladkosti, sladké nápoje, bramburky. Ale tady si mohou využít tohoto času a této příležitosti, neznamená to, že by ty automaty a bufety měly zmizet ze škol, ale měly by vyměnit sortiment. My nyní s ministerstvem zdravotnictví připravujeme vyhlášku, kde bude jasně stanoveno, jaký obsah nemá mít to, co se prodává na českých školách a nabízí. Řada argumentů, která byla proti, tak hovořila o tom, že například to si budou moci koupit někde jinde, to je v pořádku a to už je záležitost rodičů. My musíme rodičům garantovat, že když dítě nám pošlou do školy, tak je to místo, které bude bezpečné a budeme se starat o jejich výchovu a vzdělávání. A já si myslím, že součástí výchovy právě i zdravá výživa. Zaznamenal jste tu zprávu, se kterou přišla i dnes.cz a konkrétně Karlovarský kraj, že přibývá omluvenek do tělocviku? No to už je letitý problém. Je to problém z toho důvodu, že řada dětí nemá vztah k pohybu a proto my přicházíme i s takzvanou třetí hodinou tělocviku navíc, ale ona to není klasická třetí hodina, protože ta už je podle zákona možná nyní. Já to nazývám třetí hodina pohybu navíc. Chceme ji spustit od září tohoto roku, máme připravené finanční prostředky pro
trenéry, cvičitele, učitele tělesné výchovy a metodiky, kteří budou hravou formou získávat děti k pohybu. Naším cílem, jenom jestli mohu dokončit, naším cílem není vychovat touto třetí hodinou vrcholové sportovce, ale získat vztah k pohybu, aby pro naše děti tento pohyb byl trvalou láskou i do budoucna. Na co ale bude tady ta investice, když ty děti prostě nechtějí cvičit ani ty dvě klasické hodiny tělocviku, takže oni se omluví z těch dvou a pak dobrovolně možná si půjdou hrát na jednu? Já jsem mluvil s řadou lidí, kteří měli nechuť k tělocviku za mladá a v jedné věci se shodli, že nebavily takové ty věci, jako je například výmyk. Já jsem hovořil s jedním člověkem, který má velkou nadváhu a on se obával právě tělocviku těchto hodin, kde právě se cítil i zesměšněn, protože ze svou váhu nebyl schopen ten výmyk udělat. To neumím taky. Aha, tak proto vás zvu na tu třetí hodinu pohybu navíc, která bude tou hravou formou. Zapojí se nám do toho hokejisté, volejbalisté, basketbalisté, hráči rugby například, budou dělat základy té průpravy tělesné, protože řada dětí neumí ani kotoul. A ten pohyb zdravý by se měl dělat právě té třetí hodině a ukázat, že jde o pohyb zábavnou formou a že tam můžou zažít ten adrenalin stejný jako na počítačové hře, protože řada dětí nám utíká za sportem zajímavě k počítačové hře a tam si představuje, že ten známý fotbalista, který hraje tu FIFA soutěž a nebo nějaký jiný sport nebo nějakou jinou soutěž na internetu. Takže to je cílem té třetí hodiny pohybu. Nejsme naivní, že bychom si mysleli, že zavedeme tu třetí hodinu pohybu navíc a najednou celé Česko začne sportovat, ale je to kamínek do mozaiky. Je to spojeno s těmi automaty, s tou nezdravou potravou, je to spojeno s podporou zdravého a chutného stravování v jídelnách, takže my ten projekt nazýváme Zdravý životní styl. A tady k tomu všemu má cílit také možná vznikající ministerstvo sportu? Tak to si nemyslím, že by ministerstvo sportu zrovna směřovalo k tomuto. No jestli to má být další podpora, anebo jestli počítá se otázka, s ním vůbec? Otázka ministerstva sportu podle mého názoru je hudba budoucnosti. Zaprvé se musí otevřít kompetenční zákon, to si myslím, že je otázka minimálně na 2 roky. Zároveň ale si myslím, že teď v tuto chvíli má sport svého ministra, protože má ministra, který se zajímá o sport, podporuje sport, navštěvuje, ano, zatím jsem to já, když další, kdo by měl být ministrem školství, mládeže a tělovýchovy, tak by se neměl zaměřovat, jako někteří mý předchůdci, pouze na vzdělávání, někteří z nich se zaměřovali pouze na vysoké školy a ostatní oblasti je nezajímaly. Já se zaměřuji na všechny tyto oblasti. Sám aktivně sportuji, chci být příkladem, protože těžko mohu hovořit o třetí hodině pohybu a o tom, že bychom neměli být otylí, kdybych sám měl břicho a neudělal 3 rychlejší kroky. Hostem Impulzu je dnes ministr školství Marcel Chládek. Pane ministře, jsou nějaké novinky v případě odebírání, respektive pochybnostech o akreditaci v případě soukromé univerzity Jana Amose Komenského? Tak tu poslední informaci, kterou mám, a ta vznikla na schůzce ze zástupci pedagogických fakult a Akademie Jana Amose Komenského nebo Univerzity Jana Amose Komenského. Tam jsme se dohovořili, že studenti, kteří nyní studují, tak bude veškerá snaha, aby mohli dostudovat, obzvláště ti, kteří mají ten pedagogický směr, protože je to drtivá většina učitelů z praxe. Obzvláště, anebo se to týká skutečně jen té speciální pedagogiky? Jsou oni nejohroženější v tuto chvíli. Oni jsou teď v tuto chvíli nejohroženější, protože se to týká především jich, kteří končí teď v tomto ročníku. A pak samozřejmě to další ohrožení je až následné, protože ono se tam spojilo několik věcí dohromady, omezení akreditace nebo odejmutí akreditace, ale zároveň se začalo hovořit o tom, že by měla skončit celá škola, ale to je běh na dlouhou trať. Chystá se odebrání akreditace pro speciální pedagogiku na UJAKu? Tak to není záležitost teď ministra, ale akreditační komise. Co vy o tom a já mám informaci, že akreditační komise se má právě sejít se zástupci univerzity a zástupci pedagogických fakult s tím, že podle mých posledních informací by měli akceptovat tu alternativu, že by pedagogické fakulty garantovaly dost
dostudování a kvalitní dostudování studentů na této škole. My zároveň posíláme na státnice kontrolní orgán z ministerstva, to znamená zástupce ministerstva školství, který nezávisle posoudí, jak probíhaly státnice na této škole. Já se osobně domnívám, že v tuto chvíli bychom měli udělat všechno pro to, aby studenti mohli bez problémů dostudovat a nebyli v ohrožení. Jednou větou, kdy bude jasno? Tak akreditační komise má zasedat, pokud mám správnou informaci, někdy od poloviny dubna, takže informace o tom, jak se rozhodla akreditační komise, bychom měli mít do konce tohoto měsíce. Říká ministr školství Marcel Chládek. Děkuji za rozhovor. Já také děkuji a naslyšenou.